Ve variádě pro vás máme tyhle a spoustu dalších odměn. Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Variáda nákupák. Víte, že za nákupy u nás ve Variádě vás teď senzačně odměníme? Jediné, co k tomu potřebujete, je váš telefon a v něm naše nainstalovaná aplikace Moje Variáda. Tu si zdarma stáhnete na Google Play nebo App Store, záleží, který typ telefonu máte. A teď je ten pravý čas na nákupy. Nakupte, co potřebujete a vezměte si účtenku za nákup. Pak stačí, když ji svým telefonem v aplikaci vyfotíte a hned se vám promění na body. Účtenka musí být čitelná a musíte ji do aplikace naskenovat celou. Nazbírané bodíky pak proměníte v bezvadné odměny. Každá odměna má svoji hodnotu. Vyberete si tu pravou a následně si ji vyzvednete na našem infostánku. Nezapomeňte nás sledovat na našich webových stránkách variada.cz a taky na našich sociálních sítích Facebooku, Instagramu, YouTube a TikToku. Hola hola, škola volá! Přijďte do Variády oslavit 2. září návrat do školních lavic. Máme pro vás super program. Vychutnejte si nákupy s naší novou aplikací a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího dílu našeho pořadu Variáda nákupák. Tak ahoj a nashledanou!